Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Skopci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. Podíváme se na to. Se dívám, s čím vykračujete do nového roku a co je taková pravda, pravdoucí, tak je to, že jak si do něj vkročujete bez nějakého příslibu, že by něco přicházelo. Že jste zasívali semínka, ale kytičky nerostou. Že jste dali objednávku, ale zásilka ještě není doručena. Takže vy vlastně vkračujete do nového roku s tím, aniž by cokoliv bylo jistého. A řekněme, ta víra, kterou si držíte, nemusí být jako naplněna. To nemusí. A když se dívám, co proklamujete, tak je to... jako hulváctví druhých lidí, jako pojmenováváte, jak druzí jako jednají. Jak jsou makoví, jak jsou tvarohoví, jak jsou jahodoví, ale vy jste vlastně z obliga. A čím víc to proklamujete, tím víc to jde do stínu a tím je pravděpodobnější, že se to manifestuje ve formě nemoci. Že vás to postihne tam, a kde to má jako duchovní příčinu. To vaše proklamování. A u každého to bude někdo jinde.
Jo, u někoho to bude, že mu vyraší ječní zrno na vuku, u někoho to bude, že ho rozbolí zub, u někoho to bude, že ho bude bolet kotník, u někoho to bude, že ho chytnou záda, někomu vyskákají opary, nebo se mu obsype celý nos vyrážkou, nebo a doplňte si sami, ale bude to mít přímou souvislost s tím, co jako proklamujete a co vlastně obracíte jako obvinění do světa navenek a ten stín se vám manifestuje právě skrz ty příznaky. A když se dívám, co tím realizujete, tímhle s tím jahůdkářstvím a marmeládářstvím, tak je to jako neřešitelný stav světa, jako realizujete. Věci se nedají řešit ve vašem světě. Jo, nedá se nic stihnout, nedá se nic zařídit. Jo, je toho prostě moc na vás, protože všichni se flákají, všichni si prostě chodí ve tři domů a vy prostě pracujete do úmoru. A já nevím, vymyslete si 101 dalších jako výmluv, jako proč se něco ve vašem světě nemůže realizovat. U vás se tím prostě realizuje nerealizovatelnost. To, co kopírujete, je jako zábava, ale bez toho uvědomění, kde leží vaše hranice. Ostatní se třeba baví, ale baví se podle své peněženky. Vy ne. Vy jako překračujete tu peněženku. Překračujete své možnosti, své finanční možnosti, jdete do finančních závazků a ono vás to začíná dobíhat. Z dlouhodobého hlediska vás to začíná dobíhat. Je tady také vidět, že někdo kopíruje duševní vlastnictví někoho jiného, tak to už sakra pozor. Tady se tady jde něco jako, jak se to řekne, o karmické potrestání, až se mi chodí říct. Jo. To, o co přicházíte, jsou jenom ale iluze, přátelé. Jo? Když se tady dívám, tak jako jenom ty iluze o ty přicházíte, není tam nic víc. Třeba iluze to, že se celý svět opírá jenom o vás, nebo že stojí jenom na vás. Iluze, že jenom vy uděláte věci dokonalý, i když nejsou tak velkolepý. Jo? Je tam neustále jako pozorování a vy teď přijdete o ty iluze. Jo? Najednou něco velkého vás vlastně zahltí. Jo? Najednou něco velkého vyroste a vy zůstanete stát s pusou otevřenou a uvědomíte si, že vám jako někde ujel vlak, ani jste si toho nevšimli. Jo? A to, co se zakončuje, je... Nějaké vědění, nějaké přesvědčení, nějaké dogma, něco, co jste si hýčkali, nějaké přesvědčení o světě. Chodí mi i babička, zakončuje se tu podpora babičky a nebo starší ženy vašeho rodu. Zakončuje se tady podpora starší ženy v práci. Zmizí tu patronát, který tam doposud byl a už tam teď prostě není. A předáváte odpovědnost hodně lidem, kteří jsou... jako mladí. Nezralý. Vy ty nezralý lidi jako využíváte k tomu, abyste na nich proklamovali, a znovu mi chodí to slovo, proklamovali, jak vy jste zralí a daleko. A vy zneužíváte malost těch lidí k tomu, abyste si ospravedlnili, jak skvěle a vidíte světa, jakým jste nadhledu, duchovním nadhledu. A to, co o vás druzí zjistí, je, kolik peněz ve skutečnosti máte, ať to znamená cokoliv, ať je máte nebo nemáte. Vy tady kalkulujete se svým obrazem ve světě
A říkám, kalkulujete, co znamená, že vy svět záměrně uvádíte v omyl ohledně své finanční situaci. Buď o ní mlčíte a neměli byste a měli byste mluvit o těch věcech otevřeně, anebo byste se neměli stydět za to, jak ty věci prostě máte. Je tady uvádění v omyl druhých lidí zcela vědomě. A ty druzí to zjistí. A nevím, jestli to pro vás bude dobře. A to, co tady máte dělat, a co nám ukazují karty, je začít jednat podle intuice a už nepřemýšlet a nesnažit se vymyslet furt něco jako lepšího jiného. A jednoduchý krok vám pomůže, ne vaše konstrukty, který jste si promysleli, sepsali, dávají vám logiku, zapadají vám do vidění, do vašeho dogmatu. To jako to už ne. Hodí mi vytáhnout duchovní zbraň, akorát ve vašem případě nevím teda proti komu, jo. Asi bude na ochranu před vámi samými, podle všeho. Zní to strašně, když to říkám, ale prostě asi máte mít jako tvrdý dozor nad sebou. No jo, no tak konzilium ve vašem případě spodní mi teď chodí. No neříkám to, dozor. Vy potřebujete dozor nad sebou, to jste vy, no a to je ten dozor, že jo. Takže vaši zbraní je někdo ve vašem životě, kdo tam takhle stojí. Jenže tady máme problém v tom, že ten člověk odchází, jako může to být, říkám, starší žena, matka, manželka, babička. Tady odchází, takže vy potřebujete pro sebe mít duchovního jako vůdce nad sebou. Jako mně přijde, že něco, čemu se musíte poklonit. Před čím se musíte sklonit, i kdyby to měla být Panna Maria v kostele, prostě potřebujete něco, před čím se můžete poklonit a pokořit tu svoji jako píchu. To je podle mě ta zbraň, jako která vám může pomoct, jako pokání. Nedá se mi jako vystoupit z té sevřenosti toho výkladu, já úplně cítím, jak se tady utahuje smyčka celou dobu. Spodní mi chodí. Hvězdy praví, nechej to osudu a nebojuj, je to marné. Proč se bráníš tomu, co je pro tebe dobré? No, to je vlastně celý tady to. Jakože se skutečně bráníte tomu, co je dobrý. Jinak byste už tu intuici dávno poslechli, že jo? Ne, vy to vymyslíte líp jinak. Takže to nechejte osudu. Nic jiného vám asi ani nezbyde. No, a my se uslyšíme příště. Pa, pa, pa. Para cate, para sa.